počkej. Mám dám otázku. Mám se rozhodnout, kdo mi zodpoví. No. Tak poslouchejte. Stojíš na Karlově mostě v Praze, jo? Chodí tam lidi a tejto a to. A koukáš se na Labe nebo do Labe? No prakticky pokud nezkoumáš přímo hladinu, tak je to na. Jo? Já nevěděl, že v Praze protéká Labe. A je. Got you on that one. Je moc postí. Já to vyřeš. Tak. Já vám tu rozkrádám bedničky. Nějaký grafiky domů, ne? Kroky. Odpůjdeš. A teď co mám dělat s tím? Řekněte mi. Pachni ho. Vůbec nenecháváte vydělávat. Teď ji máme všichni. Tak to je GG. No to je další karta. Byl to boj střelba. Však tu ne, asi. Kurva. Jmenok. To se všude, akorát střílíte beze mě. 122. Knock. Jsem se vstřelil. Či. 4x27. Dead. No, Výborně. si jdem pro ně. Asi tady na kopec, nebo? Jdeme rovnou jako blížku. Co 17, ten bílej? To nemůžeš takhle říkat, to je rasistický. Nemám jí bílej skin. Dead. To taky rasistický. Zárusko, jo, protože jsem... Tohle. 127. Nice. Ok. 69. 84. Zlato napravo od tebe je další. Jdu, jo. Tady. Dead. Tam za tím kamenem je. Kurva. Nice. Tady je fialová brokovnice nějaká, kdybyste někdo... Ten pod mostem dole. V hodě. To ale nebyla takový, no. To ne, Hej, auto. Tady. On je tam sám, takže kdyby to byli jeho kamarádi. Tady. Je bílej. Tam je ze zhora taky. Au. A poslední je nahoře, tamhle. Musel další po mě střídnout. Tady je. V vodě.
To je poslední. Jeden tam, no. Už jsme zabili čtvrtku lobby. Příště. Prašujete. Dead. Na 100 coinů je mrtvý. Tam jde nahoře. 100 coinů byl tady. Ty změny. Nevidím potom ale ty jejich kamarády. Jeden je tady úplně nahoře na té hře před náma. On tam píkoval, jsem ho viděla. Vidíš to? Jeden. To je jiný tým, tady nahoře třetí. Ne, tu píč. Jdu. Má tam velký jack. To sezóna úplně jde v prdeli. Ty musí k nám, takže... Jo. Knock jeden. To nemůže přežít. Knock. Knock. Tohle si podám, vole. Ty vole. Ty dole pod tím. Nice. No, vidíte. Já jsem zapádu. Dobrá hra teď to ale. Jo. To bylo fajn, no. Kolik jsme dohromady měli kilo, nevíte to? Ty možná i přes 30, Já dobře. se kouknu. Já mám 18, 11 a 6. Já mám 18. Pěkný, no. Píče.